Rekordní inflace se v Česku blíží k 15%. Ceny potravin, energií, stavebnin či nových aut jsou nejvyšší za poslední roky. Rychlé zdražování nutí obyvatelstvo k netradičním úsporám. První většinou padá za oběť zábava, dárky, cestování, ale třeba také obědy v restauracích. Jak přežít inflační spirálu a zabezpečit se případně pro budoucnost, o tom více v rozhovoru s ekonomkou Marcelou Hrubošovou ze společnosti Finance pro radost. Marcelo, dobrý den. Dobrý den, Davide. Jaký je váš recept na to porazit tu vysokou inflaci nebo minimálně ji přežít? Já si přiznám, že v tomto ohledu se na to dívám hrozně jako sedláckým způsobem. Takže určitě na prvním místě je to, aby člověk zbytečně neplýtval. Pokud si nakupuje potraviny, měl by si nakoupit jenom to množství, které skutečně dokáže sníst. Pokud nakupuje jakékoliv energie, tak by měl skutečně neplýtvat, takže zhasínat v prostorách, kde se svítí, neplýtat vodou, neplýtvat plynem, ať už je to topení, nebo právě třeba ta teplá voda, která potom zbytečně i vysoké teploty nastavené zbytečně odčerpává ty finanční prostředky těm rodinám. Dá se tím ušetřit tolik, že opravdu porazím tu inflaci, která je dneska skoro 15% meziroční inflace? Když říkám, že se na to dívám jako sedlák, tak mě třeba osobně inflace nějak nezaskočila, protože celý ten život, jak mám nastavený, tak je to o tom, aby člověk se naučil žít vysokou kvalitu, ale za dobrou cenu. To znamená, už v průběhu svého života, tak jak mám domácnost, tak nastavuju věci tak, abych zbytečně neplatila příliš moc za příliš málo. To znamená, nefunguje-li mi nějaký spotřebič. Není třeba ho 10x opravovat, ale prostě vyměnit ho, koupit nový, aby to mělo nižší spotřebu třeba odběru právě energie nebo z čehokoliv jiného. Pokud auto je příliš drahé, je tam příliš drahý servis, drahé oleje, všechno už vlastně jako dosluhuje, tak zás podívám se na to, jestli není čas úplně to auto vyměnit. Jo, takže vlastně cílem člověka by mělo být ten čas produktivní, který věnuje získávání finančních prostředků, aby za to potom nakoupil věci, které mu skutečně slouží. Aby nenakupoval, řeknu, jako na kvantitu, ale spíš na kvalitu. Takže naučit se žít nízkonákladově, ale za dobrou cenu. Tak se říká, nejsme tak bohatí, abychom se mohli dovolit levné a špatné věci. Tak, přesně tak, v tom to je. Mluvila jste o úsporách energií. Spousta lidí, kteří mají třeba minimálně nějaký rodinný domek, přecházejí k solární energetice, zkoušejí tepelná čerpadla. I to je cesta? Částečně se zadlužit na začátku, investice v řádech 100 000 korun, vrátí se to? Je to dobrý nápad? Tak, když se lidé pořád ptají na to, do čeho investovat, tak na prvním místě je investice do toho, abych dobře žila, řeknu, za nízké náklady, ale ve vysoké kvalitě. To znamená, nejsem úplně zastánce, že by se člověk měl jít zadlužit. Prostě mám-li nějaký příjem, vždy tam vytvářím ty tři hromádky. Jedna hromádka pro mě, jedna hromádka na každodenní život a jedna hromádka je železná rezerva. A pokud tuhle tu železnou rezervu dostatečně tvořím, pak skutečně ji vezmu a zabezpečím to, co potřebuji v tom životě. Takže jestli si koupím fotovoltaiku nebo si koupím přesně nějaké čerpadla, tak na to má sloužit právě i ta investice. Mají většina lidí v Česku úspory, nebo to se spíš týká nějakého určitého vzorku populace a ostatní jedou, tak se říká, od výplaty k výplatě? Já bych řekla, že je to prostě taková ta standardní křivka. Jsou lidi, kteří mají jako hodně peněz, jsou opravdu jako ve vatě, jsou v zabezpečení. Pak je ten vrch té Gaussovy křivky, takových těch 60% lidí, kteří jsou v tom průměru, ty peníze mají a nějak s nima nakládají, a pak je zase takových těch 20%, kteří jsou skutečně v nějaké té chudobě, neumí vyjít, ono to souvisí často i se vzděláním, s pracovním zařazením. Takže to rozdělení je, řeknu, takhle jako na tři skupiny. Není to, že by tady 70% lidí nemělo peníze. Podíváme se na tu střední a nižší třídu, ta asi je nejvíce postižena současným zdražováním, protože energie, protože potraviny. Jak z toho ven? U té, jako řeknu, chudé skupiny, tak otázka je, kde žijí, protože nemyslím si, že tahle ta skupina by měla nějaké vlastní bydlení. 100% neprojdou přes skórinky bank, takže nějaká hypotéka tam nehrozí. To znamená, že jsou v nějakém nájemním bydlení, které často bývá drahé a cena ještě roste. Přesně, zase otázka je, můžou si zvolit jiné levnější nájemní bydlení? Můžou. Přestěhovat se. Přesně tak, jo, budou plýtvat zbytečně energie, zase je to o tom plýtvání. Jestli jsem bohatý člověk nebo chudý člověk, pořád se na to musím dívat stejně, jako neplýtvat zbytečně, jako nepromarňovat ty peníze za to, že jsem ledabilá nebo že vlastně na to nehledím. Jo, takže co se týká, řeknu, chudých lidí, musí zvažovat to, na co skutečně mají. Nejhorší cesta je, že si na ten život chtějí půjčovat, že chtějí žít
ten život té střední třídy. Nemají na to, že si neumí ty peníze vydělat, čekají vlastně nějakou podporu od státu nebo nějaké sociální dávky, ale vlastně chtějí se zařadit do té skupiny, ta, která si na to umí vydělat, podstoupila vzdělání, čas, energii, řeknu, ti lidé pořád nahání nějaké znalosti, nějaké dovednosti, aby měli i více zdrojů příjmu, což je základ vydělávání peněz, nebýt závislí jenom na jednom zdroji příjmu. Jo, to je problém třeba jako zaměstnanců, kteří jsou skutečně závislí jenom na jednom příjmu a pak jakýkoliv výpadek, řeknu, i zdražení, ale i výpadek, že by přišli o práci, může být jako problémový. Takže u těch lidí je důležité, aby na sobě začali prostě pracovat. Tak jako každý jiný člověk, který chce se mít dobře, tak si na to budou muset vydělat. Skončila doba covidová, spousta lidí bude chtít odjet do zahraničí k moři a lákají různé takové kreditní karty a kontokorenty v bankách. To asi není ta správná cesta v současné době. Já, protože jsem 30 let dluhy vymáhala, jsem jako profesí vlastně vymáhač dluhu, jsem absolutní odpůrce jakéhokoliv zadlužování. To znamená, na co nemám, by si člověk vůbec neměl kupovat. Můj tatínek vždycky říkal, že půjčené peníze jsou dvojí peníze. Jedny, které musím vrátit a druhé, které potřebuji. Takže pokud neumím si odložit z něčeho částečně do nějaké rezervy, na nějakou úsporu, kterou potom použiju pro sebe, tak nebudu umět nikdy ani vrátit ty půjčené peníze. Když neumím spořit, nebudu umět ani splácet. Ony ty úspory dneska nejsou jen tak. Úroky v bankách jsou nastavené stále relativně nízko oproti té 14,5% inflaci. Do čeho spořit? Zlato, dluhopisy, protiinflační dluhopisy možná byl dobrý nápad před lety. Tak přiznám se, že jsem, protože jsem maminka na 14-leté dcery, a vím, že celý život se bude potýkat s tím, jak si zabezpečit život, jak nakládat s penězi, tak jsem sepsala knihu Desatero boháče, která přesně říká, i do čeho investovat v jakékoliv době. Protože dneska máme období po covidu, je tady nějaký, řeknu, válečný konflikt, který taky dopadá na ty naše životy, ať se neděje u nás. Ale za posledních 100 let tady bylo x krizí, řeknu desítky krizí. V podstatě ta ekonomika ukazuje, že každých 12 let je tady nějaká významná krize. A v každé té krizi si musím umět ten majetek zabezpečit tak, aby mi dobře sloužil, aby mě v podstatě živil. Není cílem, řeknu, produktivního člověka, aby pracoval, řeknu, od 18 až do nějakého důchodového věku. A kdy to bude? Jo? Kdy je ten důchodový věk? Předtím chodili lidé v 65, vzhledem k tomu, že vlastně ubývá těch produktivních lidí, kteří by ty důchodce dokázali financovat, bude se oddalovat případně i jako důchodová hranice odchodu do důchodu. Takže není cíl jít až 70 do důchodu. Cíl je ten produktivní věk věnovat tomu, aby člověk natvořil takový majetek, který ho živí. A vlastně v téhleté knižce Desatero boháče jsem pro svoji dceru, protože podle toho i žijí, sepsala ty základní oblasti, do kterých se investuje. A do kterých se přesně investuje v čase, jako je třeba tento. Povězte, o co se jedná, jaké oblasti to jsou? Tak, je to úplně obyčejné, tisíce let poplatné pravidlo, říká se mu pravidlo tří loukotí, anebo taky pravidlo 3+1. Je to tři oblasti plus jedna nad tím, která vládne všem, do které by člověk měl směřovat své finanční prostředky z té železné rezervy, z té třetí hromádky, kterou si tvoří prostě peníze, které nepotřebuje a dává si bokem. Ta první oblast je samozřejmě nemovitosti, půda. Půdy tady nebude nikdy víc, takže není nemovitost jenom dům nebo byt, ale nemovitost je všechno, co je spojené s půdou. Protože zeměkoule není nafukovací, půdy tady nebude víc, naopak znečišťováním, klimatickýma podmínkama, vlastně tím, co se děje i v rámci přírody, se stává, že to je dobré půdy, kde můžou lidé žít a kde můžou samozřejmě i produkovat nějaké jídlo, tak je daleko méně. Naopak lidí od 18. století nás neuvěřitelně přibylo. Jestli nás bylo v 18. století 2 miliardy lidí a v 21. století se očekává, že nás bude 21 miliard, tak je to na jednu půdu obrovské množství hladových lidí. Takže půda je základ. To je vlastně ta první oblast, do které se mají směřovat prostředky. Jestli je to, že si teda koupím políčko, že si koupím zahrádku, že si koupím vinici, sád, louku, cokoliv, protože na všem, pak můžu, řeknu, s podnikatelským feelingem vlastně vydělávat. Půda mi dá buď mě osobně tu obživu, anebo s tou půdou můžu podnikatelsky pracovat. Můžu ji pronajímat, můžu na ní něco postavit a tu věc pronajímat, že má to základ vlastně kdyby podnikatelské činnosti. Druhá oblast jsou komodity, takže všechno, co se týká zlato, stříbro, umění, starožitnosti, všechno, co je v podstatě nad 50 let, patří do oblasti starožitností.
Třetí oblast jsou finance a to je oblast, kde jsou akcie, kde jsou podíly ve firmách, kde jsou půjčky, tam, kde jsem samozřejmě já věřitelem, kde můžou být i určité finanční produkty, které přináší nějaké zhodnocení, ať už je to nějaký spořící účet nebo nějaký termínovaný vklad. To všechno patří do financí. A nad tím vším, ta čtvrtá loukoť, bez které se to neobejde, je vzdělání. Takže i investice do sebe, do vzdělání, do nových znalostí, nových dovedností je jako strašně důležitá, protože pokud nemám znalosti, nedokážu nakoupit ani nemovitosti, ani komodity, ani finance. Spousta mladých dlužníků, hlavně ze severu Čech, já jsem konkrétně z Chomutova, si v těch 18 letech na první konto korent koupí mobilní telefon nebo starý, ojetý, neustále se rozbíjející automobil. Tak to asi není ta správná investice. To je přesně ta investice, kdy to budu muset živit. Kdy ne, že to živí mě, ale já budu muset zabezpečit vlastně veškeré výdaje s tím spojené, ať už je to servis, ať už je to benzín, ať už je to i telefonní operátor. Vlastně koupila jsem si majetek, který mě neživí, ale já musím živit každý měsíc ten majetek. Říkala jste drahé kovy, to je dneska velmi populární, lidé investují do zlata. Je i in stříbro, nebo spíš to zlato, případně platina, jsou to správné úložiště peněz? Když se dívám na ty drahé kovy, měly by člověka zabezpečit v čase nouze. Ono v podstatě, proč dneska rostou drahé kovy, je přesně z toho důvodu, že tady je nějaký válečný konflikt. Vždycky v dobách války, když jsou jakékoliv válečné konflikty, tak padá v podstatě půda, protože na té půdě se válčí, pokud jsou tam nějaké fabriky, tak se to znárodňuje, zabírá se to pro účel vlastně výroby, ať už je to potrava, nebo jsou to zbraně, nebo cokoliv jiného. A samozřejmě padá ten finanční svět, ta oblast financí, protože tam obrovská nejistota. Co bude se všema těma firmama, které vlastně v čase války produkují něco, co já neovlivním. Takže když je válečný konflikt, vždycky roste zlato. Protože se zlato, nebo zlato stříbro je jedno, co i brilianty nebo diamanty, protože to můžu jednoduše vzít a jít do země, kde je bezpečí a začít tam svůj život. Jo, proto jsou vlastně tyhle ty komodity v současné době tak cenné, protože v okamžiku, kdyby tady něco padlo, tak je důležité rychle to vzít, někam to strčit do kapsy a prostě odejít a začít život někde jinde, protože to je univerzální platidlo. Za prvé je to uložené, řeknu, peníze do něčeho, co tu hodnotu stále má. Peníze hodnotu nemají, to je jenom jako důvěra v nějaký papír, ale zlato, stříbro, diamanty jsou poplatné kdekoliv na světě. Takže kamkoliv se přesunu, můžu vyměnit zlato, stříbro, diamanty, ať už je to měna, která tam patří nebo platí a za to si můžu koupit to, co potřebuju pro život, takové ty základní fyziologické potřeby, anebo zaplatím přímo tím a dostanu to, co potřebuju zase pro ten život. Jak se vy jako taková tradiční investorka, doufám si říct, si díváte na zcela nové věci jako virtuální měny, které právě padají a stoupají na té důvěře? Všechno, co je spekulativní charakter, do toho já osobně bych žádné peníze nestrkal. Já mám skutečně peníze proto, abych zabezpečila sebe v čase, kdy žiji, a pak samozřejmě, abych vzdělala svoje dítě, aby s tím umělo pracovat a zabezpečila vlastně svoji rodinu, své pokračování. Takže všechno, co je kryptoměny, a takový ten spekulativní charakter, co nedržím, to nemám. Takže já jako musím ten majetek skutečně jako hmotně držet, abych dokázala s tím majetkem pracovat. Říkám, půdu, na to si sáhnu. Zlato, stříbro, to mám, to držím. Umění držím, držím ten obraz, držím tu starožitnost. Co se týká financí, buď mám fyzické peníze, anebo já jsem vlastníkem nějaké firmy. Já mám ty podíly v té firmě, já mám ty akcie, ty držím, mám je v ruce a můžu jít kamkoliv na burzu je prodat, nebo můžu komukoliv nabídnout v rámci, řeknu, nějakého obchodování s firmama tu svoji firmu. Ale co se týká kryptoměn, tam nic nedržím. Jo? Všechno, co je jako spekulativní, tak je pro mě taková hra. A nehraju se se svýma penězma. Vy jste své dlouholeté znalosti a zkušenosti z oboru ekonomie nejenom sepsala do té knihy, ale i je prakticky vyučujete. Máte celý program, který lidi vzdělává. Jak se na ně mohou přihlásit, jak ten program funguje, pověst? Je to přímo na stránkách www.financeproradost.cz. Jsou tam vypsané, ať už fyzicky, jako face-to-face semináře a různé přednášky, besedy, nebo je to online, dá se stáhnout jakýkoliv seminář přímo domů, takže člověk si ho může pustit z obyváku. Knížky jsou ke koupi k jakémkoliv knihkupectví nebo i na internetu. Samozřejmě jsou tištěné, ale jsou i e-booky, jako normálně elektronicky ty knížky. Takže všem doporučuji hlavně tenhle ten základ,
protože to dává nauku o tom, jak peníze nejen investovat, ale hlavně jak je vydělávat, protože cílem vydělávání peněz není mít jeden příjem, ale x zdrojů příjmu, aby mě nic nezaskočilo. Pak samozřejmě řídit ty peníze, to jsou ty naše tři hromádky. Pak je to spravovat, to znamená, jak neplýtvat, jak hledat úspory v nákupech běžného každodenního života. A samozřejmě, jak peníze rozmnožovat, aby mě moje peníze skutečně živily. Abych já se rozhodla třeba ve 40, dobrý, dost bylo tady práce pro někoho a teď už si začnu žít svůj vlastní život podle sebe. Vím, že si můžu v klidu podnikat a vím, že mám majetek, který i kdyby podnikání nešlo, třeba v čase covidu, než se nastartoval svět na vzdělávání distanční výukou, chvíli to trvalo, ale vlastně nebyl žádný velký propad v příjmech, protože ten majetek zase krásně jako dával obživu naší rodině. Říká Marcela Hrubošová z firmy Finance pro radost. Děkuji za rozhovor a těším se na viděnou příště. Děkuji, Davide.